Nové formáty, tisíce hostů v debatách i zpravodajských pořadech, desítky speciálů nabitých informacemi. I takový byl druhý rok na CNN Prima News. Za dva roky jsme odvysílali hodiny a hodiny materiálu a za posledních 12 měsíců jsme jako dárek dostali i nárůst sledovanosti. No a děkujeme hlavně vám, našim divákům. Dobrý večer, je 18.55 a začínají hlavní zprávy. První relace, kterou nová CNN Prima News nabízí. Díky, že se díváte. Přesně před dvěma lety, 3. května 2020, odstartovala CNN Prima News. Druhý rok nám přinesl řadu rekordů, hlavně stoupající sledovanost. Jsem rád, že se redakce CNN Prima News dokázala u klíčových momentů, jako byly volby do poslanecké sněmovny, nebo nečekaná a tragická válka na Ukrajině, semknout a utvořit pevný a dobře sehraný tým. Já mám pocit, že to byla jedna obrovská jízda ty dva roky, protože uteklo to strašně rychle. A zároveň to bylo úplně nabité strašnými událostmi. Byly to dva roky opravdu jako turbulentní, té práce bylo hodně, těch témat nebylo moc, které by byly veselé, ale klobouk dolů především kolegy před celým týmem, jak to zvládli. Musím říct, že jsme si to za ty dva roky tady pořádně užili, že jsme se naučili pracovat s tím moderním studiem, že jsme se všichni museli nějakým způsobem na to aklimatizovat. Je to opravdu místo, na které se vždycky moc ráda vracím a který mě nabíjí, takže doufám, že stejným způsobem budu nabíjet dál i diváky. To byly dva roky plné turbulencí různých, ale zároveň i úspěchů. Samozřejmě to pokrývání Ukrajiny pro mě je obrovský krok dopředu, co se týče mé kariéry a doufám, že to všechno nějakým způsobem dopadne dobře. Zlomové události druhého roku mapuje také jedinečný magazín. Na více než 150 stránkách se dočtete o tom, jak funguje zpravodajství jedné z největších redakcí v Česku. Nechybí ani exkluzivní rozhovory. A před námi je třetí rok CNN Prima News spolu s vámi, našimi diváky. Daniela Révaj a Kristýna Baranová, CNN Prima News.